prozradil David Matioli? Novinky komičky Adély Elbel. Co prozradil imitátor Petr Jablonský? Filmová premiéra na TV Barrandov. Dobrý večer, máme tu neděli a tím pádem i poslední díl tohoto týdne. Byli jsme téměř u všeho, protože štáb VIP světa nikdy nespí. Tak se pohodlně usaďte, protože dnes to bude opravdu jízda. Před pár dny jsme se vydali na letiště za zpěvákem Drupim a při té příležitosti jsme na místě vyspovídali i usměvavého Davida Matioliho. A co nám prozradil, to se dozvíte právě teď. Vy jste velkou část své kariéry strávil tady v České republice. Já děkuju Česká republika, jsem splnil, se říká, můj sen. Vy mluvíte skvěle česky. No, ale přesto to není váš rodný jazyk. Zeptám se, dělá vám doteď čeština nějak problém, nebo cítíte nějakou jazykovou bariéru, když se bavíte s lidma? Alora, i mě zeptají často, taky kamarádi, jo, co myslím já předtím, překladám na můj mozek italsky anebo česky. Můžu garantovat, že po 26 let poprvé zpátně ještě mluvím česky, protože není jednoduchý, jo. A po druhý, nevím, jestli mluvím lepší italsky nebo česky, protože hodně slova italsky už zapomenu. A to je katastrofa pro mě. Protože někdo mi zeptá, prosím tě, Davide, co jsi říkal, co to je raut? Raut, prosím tě, raut. A u nás se neříká raut. A používáte italštinu teda asi méně často tady v Čechách, nebo máte tady nějaké italské přátele? No, já zkusím mluvit s tím můj, protože mám 3 bývalé manželky a mám 3 dítě, jo, které jsou samozřejmě 2 českou italsky, ale oni jsou líní, ale jediná je Valentína, můj dcera, který už mluví samozřejmě dobrý italsky, samozřejmě a česky. A Sebi, můj poslední, který má 8 let, je líní, takže on se mluvit jenom česky. A co české jídlo je nějaké, které jste si hodně oblíbil? České jídlo já miluju, jenom že nesnáším česnek. Česnek. Nemůžu česnek, protože jestli někdo, prosím tě, jestli ona teď si dala česnečko ráno, jo, a mluví se mnou, tak spadnu a konec rozhovor. Jaké jsou vaše plány do budoucna? Máte teďka něco nového, co vás čeká třeba v kariéře? Já zpívám samozřejmě už s Michal Davidem, měli jsme trio damíči, máme trio damíči, měli jsme krásný kvůli Michal minulý rok Ostina i o turné. Já zpívám z disky sám, anebo s můj kapela, s kluci, úžasný kluci. A poslední 6 let zpívám s Mr. Così Piccola e Fragile Drupi. Vídáte se s Michalem Davidem třeba i mimo? S Michalem samozřejmě, on kdy má čas, z Marcela jsou mimo Česká republika a relaxují krásný v Tenerife. Ale pro mě Michal je všechno. Komička Adéla Elbel představuje svůj nový stand-up pořad. S ním navazuje na její předešlý úspěšný projekt První poločas rozpadu. My jsme se jí k této příležitosti v divadle Gong zeptali na pár otázek. Dnešní stand-up nese název Trojjedina, tak co se pod tím skrývá? Proč Trojjedina? Tak o tom to samozřejmě je úvod toho stand-upu, ale já se pasuju do Trojjediné a Trojjediný je samozřejmě Bůh, tak vysvětluju proč, co a jak, ale nebudu to prozrazovat. A jak jste se vlastně dostala ke stand-upu? Pojďme to divákům říct. Já jsem začínala jako moderátorka stand-upových večerů a tak jsem si vytvářela takové mini stand-upy mezi tím a moc se mě to nechtělo udělat i svoje kusy a no a potom mě nějak donutili, abych to začala natáčet a pak mě to začalo bavit, no. Každý ten stand-up nebo každé to vystoupení, ať je to třeba stejný program, liší se nějak i jako jiné, aby to bylo prostě originální improvizace? U mě je to vždycky jiné, úplně, vlastně je tam nějaký základ, nějaké gro, ale pak záleží na tom, jak si lidé přijdou, takže
Já hodně ráda improvizuju, takže kdo přijde, co říká, tak podle toho se to mění. Takže někdy se to změní totálně a někdy je to podobné. No. Můžeme třeba naznačit trochu divákům, co je můžou čekat, kdyby se rozhodli třeba potom na další představení? Jo, já mluvím o vztazích, o tom, co žijeme, protože jsme spolu muži, ženy, ať už v jakýchkoliv kombinacích a i děti a to tvoří vždycky taková třeskuté věci, takže o tom mluvím hodně. No a stane se vám to třeba někdy, že jako když je ten moment, že se mají smát, tak se nesmějou? No, tak pokud se to stane, tak jsem to špatně předala, takže, anebo je to zahraniční publikum. No a je něco, z čeho byste si jako opravdu srandu nedělala? Máte nějakou hranici nebo prostě všechno? Ne, tam jde o to, nemám. Myslím, že jde ze všeho si udělat legraci, ale tam jde o to, jakou. Tam jde o tu hranici té kvality, no, takže. No a kdy teda by mohli ještě diváci? Dneska máme jednu premiéru a co ještě se plánuje? Premiéra je první a vždycky bývá druhá. Moje druhá premiéra je 28. prosince tady v divadle Gong. Což je perfektní čas, kdy lidi nepracují. Takže kdo je v Praze anebo rád cestuje do Prahy, tak 28. prosinec pecka. Na představení Návštěvní den Miloslava Šimka jsme narazili na známého českého imitátora Petra Jablonského. Ten nám například pověděl, jak se dívá na dnešní humor. Myslíte si, že se třeba v dnešní době už liší ten humor a celkově přístup k humoru, než právě tenkrát z dob, kdy vlastně vznikaly takovéhle scénky? Určitě ten přístup k tomu humoru je trošku jiný. Je pravda, že mizí poenty. Kolikrát je to hodně o těch vulgaritách. Já si myslím, že když tam ta vulgarita patří, tak tam má být. Jo. Když tam má prostě zaznít prd, tak jako, to říkají i Cimrmani prostě, jo, že prostě jedna prd za představení je v pořádku. Ale ta scénka na tom nesmí být založená, nebo ten dialog. A to si myslím, že tady vždycky to bylo vymyšlené opravdu od začátku do konce. A byly to vlastně fóry hrozně chytrý, když se to zdá vlastně hrozně jednoduchý, ale není to tak. Jo. Vlastně na tom kluci pracovali a opravdu myslím si, že v tom byl poznat ten obrovský talent a ten smysl pro humor. A řekl bych, že dneska dělá trošku humor kde kdo a občas to prostě nevychází a úplně se za ně trošku občas stydím. No. A když by diváci chtěli dorazit, tak budete ještě hrát letos? Já myslím, že určitě nepochybně, nevím jestli letos, to bych asi, teda nevíte kluci, jestli budeme hrát. Nevím přesně datum, ale letos to ještě hrát budeme a určitě všechny zvu, protože je to, myslím si, že velice pěkný představení a je to jedinečná příležitost v Semaforu si vychutnat tu atmosféru těch starých časů, který jsme tak trošku přenesli do té nové doby. Dnes ve 22 hodin jsme vám opět na Barrandově přichystali premiéru filmu. Jde o snímek Revolver, který natočil Guy Ritchie, což je jen tak mimochodem bývalý manžel Madony. A tady máte krátkou ukázku. Děj sleduje příběh hazardního hráče, který je po 7 letech propuštěn z vězení a chce se pomstít bezohlednému mafiánskému bosovi. Pánové, ten stůl je uzavřen. Uzděl se. To není dobrý nápad, pane. Jenže v tomto světě není nic takové, jak se zdá. Hlavní hrdina se tak dostává do pasti psychologických her, kde čelí nejen svým nepřátelům, ale především vlastnímu egu. Zoufalí lidi dělají zoufalé věci. Nemůžeš vyhrát. A proč se na Revolver podívat? Film se noří do hlubokých otázek lidského vnímání a právě rozpor mezi sebou samým a vnějším světem je jedním z hlavních motivů. Jde o netypický thriller, který vám zamotá hlavu, vyzve vás k přemýšlení a možná vás přiměje přehodnotit některé vlastní představy o tom, kdo je naším největším nepřítelem. Jedinou cenou, kterou ti zaručí, když hraješ tuhle hru, je, že prohraješ. A toto byla pro dnešek úplně poslední reportáž. Mějte se hezky, užijte si zbytek neděle. A těším se zase příště. Mějte se fajn a nezapomínejte, VIP svět je tu každý den v 19 hodin 55 minut.